zbavit babu, že ona ráda trhá papír. Co to máš, ukáž? Včera úplně rozcucku. Neli? Ale jak se to dobývá, jako tohle taky strach. Tam mají mnoho, ne? Neli a vánoční dárek, ani na ňu nevidím. Elišku, dej, dej, dej. Dej, dej. Dej dědoj, dej dědoj, dej dědoj. Dej. No není jak tomu ňafuňkovi. Nelišek, chodem, trhej. No, teď si to nazvíme. Trhej. Co to máš? Taky vánoční dárek, dobrej. Tolik masenka. No moc ti to nevoní, že? Přežraná. Co to je? Ani z 10 kusů si nevybere. Nelišku, běž, hledej další, hledej. Hledej. Hledejte. Lenko, no. Ježíšek, co vám naložil. Počkej, musí pozbírat. Proč? Ona si to co? Ne? Nevezme, už to měla i čera. Ani doma to. Nefoť. Běž tím do prv. Kdo si vymyslel YouTube video? Psa. No, a psa, no. Psa, ale ne, ne. Pes jako pes. Majka mi to dolo. No, vem si jeden. Takže koupila. Půl, na nic moc. Veliko, pojď tady, pojďem. Máš orchidej. Popros. Popros, ne? Neliša je z toho na prášky a YouTube taky. Hledej, hledej, hledej. Máme nůž, Lení. Jo? Jak to nadumeješ? Počkej, tak toto, jo? Jo.